Ocitneme se na krásném zámku, už se nám tady staví, už tady máme věže, děti už jsou taky pomaličku připravený a myslím si, že se máte rozhodně na co těšit. Mateřská škola Alergo, Žatec, paní učitelka Šárka Jílková a Radka Mašková. Ano, žatečtí jsou tady a přicházejí na svá místa. Počkej, mě už je to dostalo. Znám jednu krásnou princezu, já prince, co se hádá. Já štěstí po ní naleznu a já ho chci mít ráda. Znám starý park, ten s ozvěnou, kde vládne mír a klid. Kdo nemá revma v kolenou, ten s námi může jít. V tom právě trapí, nic mě netíží, jen si prohlížím všechny šperky, co mám. Tak svět mi radosti chystá a v konfecích jsem si jistá. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Po drahých kobercích chodím ve špecích, to mi zkrátka sluší. Hostem přijímám, jen se zajímám, co pak uší si dám. A svět mi rukama tleská, jsem roztomilá a hezká. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Proč pak já, ač tak mladá, jen zármutek mám? Proč mi víno chutná, jak hlína a blín? Proč jen já jsem tak smutná a mám v duši stín? Měl by hrát klavír a vláčený mor. Jen církevní chor. Proč mě stále studí a tísní ten chlad? A proč pláčem se budím, když mám král spát a spát? Dejte mi malíři, řekněte básníci, jak se verš skládá. Ona mne asi má ráda. Já nejsem ani Leonardo, ani Michelangelo, ale to mám amatérsky chudou. Ale když mi paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se stancovat s lidou. Samým dahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju. Protože já
Mateřská škola Alergo Žatec. Nádherné vystoupení. Děti, pojďte se uklonit dopředu. Já musím něco prozradit na mateřskou školu Alergo ze Žatce. A ještě se uklánějte se, utíkejte dopředu. Oni tohle vystoupení připravovali několik týdnů, měsíců. A byla by škoda, kdyby s tím vystoupili jenom jednou. Chcete, aby přijeli i zítra? Jo, chtěli byste ještě jednou vidět? Tak já si, děti, přijedete zítra? Přijedete zítra? Jo, tak pojďte ještě zamávat. Pojďte. A teď si to nacvičíme. Až řeknu 3, tak řeknete přijedeme, jo? Přijedete zítra? 1, 2, 3 a... Hezky. No. Děkujeme i paní učitelce Jílkové a Maškové. Oni vypadají v těch brejlích přísně, ale není to tak, počkejte, asi ty brejle sundají. Mateřská škola Alergo ze Žatce. Krásné vystoupení. Hezky si doma pískejte, jo, večer.